A vlastně jsem ani pořádně nevěděl, jestli u toho řemesla z kraje zůstanu. Ale tím, že vlastně tam bylo spoustu těch pohodových lidí, tak si troufnu říct, že mě to vtáhlo právě do toho řemesla. Je to o náhodě, o štěstí, bohužel. A jestli má v úzovkách pár korunama, můžu udělat velký divadlo. Jo? A nebo taky ne. A nebo taky můžu mít hodně peněz. Postavím si nádherný pivovar a pak neseženu ty správné lidi kolem sebe. Ten investor vidí taky jenom ten výsledek, ale nevidí tu trastiplnou cestu od toho začátku. Vidí jenom ten konec, vidí ten finál. Jo? A tohle to je strašně líbivý. Před těma 30 lety to bylo mnohem horší, když dali na sudárnu a tam byly ty tupláky 150 kilový a házal jsem ty hliníky prostě na tu starou myčku, občas tam vystříknul někde louh, tamhle ušla pára, tady na to si vůbec dávej pozor, tady tohleto, jo, to už dávno není samozřejmě. On mi zase třeba nabídne, hele bobe, podívej, tady mám tyhle suroviny mám tolik a tolik, už víc nebude, chceš to, nechceš to, protože aby ti to nechybilo. Vítáme vás u dnešních osobností piva, dneska zase po delší době s Honzou Grmelou a Davidem Jandou a Bobem Fraňkem. Ahoj. Tak Bobe, ty máš za sebou spoustu pivovarské historie, tak nám trošku o sobě něco řekni, pro ty třeba, co neznají tvoje významné jméno na české pivovarské scéně. Tak já moc děkuju, že jsi teď momentálně připomněl můj věk. jo, je to strašná spousta, začal jsem vlastně v roce 1990, takže už nějaký pátek to je. Jsi vlastně pivovarský pamětník? Ještě pořád si myslím, že ne úplně. Už ti říkají pan starý? Pane starý mi říkali už třeba 10 let zpátky, když jsem začal být tím hlavnějším člověkem, ne tím malým kolečkem v tom velkém soukolí, tak už mi říkají pane starý už tak 10 let. Tak nám zkus trošku říct o tom, jak to od toho roku 90 postupně bylo, co se týče té pivovarské kariéry a kde jste ji nakonec zakotvil v Libertasu v Úvalech u Prahy. Strašně dlouhá cesta a potkal jsem za tu dobu strašně moc příjemných lidí. Měl jsem štěstí na lidi, měl jsem štěstí na ty starý mesty, které bohužel už někteří nejsou mezi námi. Nicméně pořád vlastně ten začátek, ten každodenní drill, který jsme měli na škole, tak si troufnu říct, že každým dnem promítám do té své práce. Čili vlastně to, co člověk se v mládí naučí, ve stáří, jako když najde, tak to přísloví, který se traduje a říká, tak si troufnu říct, že i v těch nejtěžších situacích, které jsem měl třeba v mém působení v Rusku, tak si troufnu říct, že jsem opravdu hledal v té paměti, kdy nás to učili a našel jsem. Takže když jsem si myslel, že je mi opravdu nejhůř, když jsem si myslel, že to prostě nezvládnu, nebo nedám, nebo nemůžu přijít na nějakou chybu, kterou jsem třeba udělal, tak jsem si na to vzpomněl. Takže ten rok 90-93 pro mě byl vlastně takový vstup do pivovarského světa a ještě zdaleka v tom roce 90 jsem nevěděl, jestli u toho řemesla zůstanu. Takže původně jsem měl být kuchař. Ale vzhledem k tomu, té situaci, která byla 89-90, že jsem husákovo dítě, tak vlastně došlo k tomu, že jsem se dostal k pivovarství omylem a náhodou. Dal mě na to můj otec, ale v podstatě jenom díky jednomu letáčku, který ani nevím, kdo dal do schránky, protože dřív se letáky nedávaly tak úplně, tak prostě letáček chceš dělat v pivovaru. Tak tátovi se to strašně líbilo, ta myšlenka, a já jsem řekl, to tam v tom pivovaru strašně smrdí, tam dělat prostě nebudu, mlč dělat budeš,
každý měsíc mi budeš nosit deputát. Takže v podstatě jsem byl trošku přinucený aspoň minimálně se do toho pivoru přijet podívat. Byl to pivovar Holešovický a pan Šmíd, tehdejší mistr vlastně odborního výcviku, mě příjemně přijal. Ukázal celý prostory vlastně učiliště tenkrát, to učiliště už není samozřejmě, ani ten pivovar, tím, že už jsem ten pamětní, tak už ani ten pivovar není, bohužel od roku 97. A vlastně došlo k tomu, že jsem pomalinkým přičicháváním a právě tou takovou tou příjemnou atmosféru, která vlastně na tom učilišti jako panovala, tak jsem si po půl roce řekl, že jo, hele, to asi chci dělat a to mě jako baví. Kdybych se měl vcítit do role někoho, kdo teďka nastoupil na školu, má nějakou představu o tom řemesle, jak moc se lišila ta tvoje představa, když jsi začínal, když jsi studoval na té Podskalské, proti tomu, co děláš teď, nebo co jsi dělal před 5 rokama? Jak moc velký rozdíl to byl? Já jsem na té Podskalské právě nebyl, ale docházeli jsme tam, že část toho odborního výcviku samozřejmě byly i laboratoře, takže od Akoza to byl velký postrach vlastně všech, řekl bych všech. Takže toho jsem se hodně bál. Nicméně to je ten každodenní drill, který opravdu oni do nás vkládali, tak nějakým způsobem jsme si ani tenkrát neuvědomovali, proč vlastně, proč si to učíme, nebo proč. My jsme sice byli hození přímo do vody, to znamená, že jsme byli každý na těch jednotlivých střediscích, pořád jsme se točili a samozřejmě přicházeli jsme do styku s lidmi, kteří samozřejmě jsou lidi, takže někdo byl v pohodě, někdo byl méně v pohodě, někdo preferoval takovou tu tvrdší práci, respektive takový ten hlubší nátlak, někdo byl naprosto bezproblémový v pohodě, pohodový člověk, takže vlastně já v těch, kdyby tomu 15 letech, jsem vlastně se hledal sám a vlastně jsem ani pořádně nevěděl, jestli u toho řemesla z kraje zůstanu, ale tím, že vlastně tam bylo spoustu těch pohodových lidí, tak si troufnu říct, že mě to vtáhlo právě do toho řemesla. Nevím úplně, jestli jsem odpověděl na tu otázku jako úplně přímo, nebo úplně se opala. Nicméně si troufnu říct, že s poměrně dosti ještě velkou zaplaťpámu za to částí lidí, se kterými, nebo kde jsem začínal, tak se i potkávám, takže to je hrozně příjemné. Na těch různých akcích pivovarských, na různých prezentacích, tak je to hrozně příjemné. Kolik si myslíš, že části toho dobrýho sládka dělá ta komunita, která mu pomůže? Kolik si může za to on sám, co on chce, nebo co on se naučí sám? Jak bys to kvantifikoval? Tam je obrovská, minimálně 50% je to, co, čím sládka dělá, co sládka dělá sládkem. To znamená ty vědomosti. Ale k čemu nám jsou vědomosti, když nemáme tu praxi? Jo, já prostě, mně se nelíbí třeba oslovení, někdo mi říká vrchní sládek. Já si tak nepřipadám. Samozřejmě v pozici, kdy máš pod sebou sládky, tak jasně, tak to už z toho vyvstává. Ale já pořád ty vrchní sládky vidím úplně někde jinde, podívám se na nějaké nadnárodní společnosti, tam to jsou pro mě jako ty vrchní sládkové. Jo. Ale pokud se bavíme, a dokonce jeden vrchní sládek mi řekl, ale prostě v jiné kategorii, ale seš. Jo. A já, než bych se na tom zakládal, je to samozřejmě příjemný, ale když někdo řekne vrchní, tak si myslíš, že dělám za barem. Dělám za barem, jo, takže když někdo řekne, že jsem vrchní, tak si vzpomenu na vrchní prchní. Jo. A vlastně je to takový, troufnu si říct, že jako to oslovení není úplně jako, nebo název té profese, nebo jak to říct, tak to není úplně to, co bych si jako já představoval, ale někdo mě tak vidí a je to jako určitě je to příjemný, ale je to obrovský závazek, protože nechci počítat, ale prostě už nějaký ty léta prostě jsou, člověk má nějaké zkušenosti, ale teprve 11 let si toufnu říct, že opravdu jako už vím co a jak a že vlastně se snaží člověk tu společnost nějakým způsobem vést po té odborné stránce a tam si toufnu říct, že vždycky jsou teda ty rezervy, jak jsem říkal, ale určitě je na mě kladená právě taková ten obrovský
ta obrovská odpovědnost právě na to, aby ten, ten výrobek byl tak, jak si ten vlastně majitel představuje. Jo. Takže líbí se mi, že můžu zhmotnit jeho sny v tu skutečnost, ale ono to jednou uvařit neznamená, že to je dobrý. Udržet tu kvalitu, to je to nejtěžší samozřejmě. Udržet ten zákaznický servis, samozřejmě ty věci okolo, co se týká prodeje, to je taky strašně důležitý. Takže zaplať pánbůh, že už to jenom já sám nedělám, že vlastně už to dělají kolegové, kteří tomu rozumějí, kteří v tom umí chodit a já se opravdu můžu věnovat už jenom té práci v té výrobě. Takže těch 50% jsou ty vědomosti a 50% je vlastně, jsou ty zkušenosti. Jo. Mm-hmm. Takže to je asi to nejvíc. Jak těžký je postavit pivovar tady reálně na Zelené louce, která je kolem nás, tady průmyslová hala, moderní vybavení, výčep, hospoda? Tohle to je první projekt, který v podstatě je postaven opravdu na Zelené louce. První projekt, na kterým já jsem nějakým způsobem participoval, ale on už byl v podstatě domluvený. Ale právě úžasný na tomto projektu je, že my nemáme žádnou historii, protože my ji tvoříme. A to se mi na tom líbí, že vlastně my nenavazujeme na nějaké vaření piva tady v Úvalech po já nevím kolika letech. My prostě... 468. Tak. Protože v Úvalech nikdy žádný pivovar nebyl. Prostě se sešli tři nadšenci úvalští, kteří si prostě řekli, hele, samozřejmě to nebylo. Jo, bylo to u piva, samozřejmě to bylo u piva. Tak to zkus popsat, jak takový jednání vypadá, jak se potkají tři lidi u piva, řeknou si, postavíme si průmyslovou halu a budeme vařit pivo. Všechno se vyvíjí, myšlenky se vyvíjí, samozřejmě i lokace se vyvíjely a nějakým způsobem z toho vypadnul tenhle ten pozemek, na kterém pivovar dneska stojí. Nebylo to úplně jednoduchý, vlastně samotná stavba pivovaru byla 7 měsíců díky těm technickým možnostem, které v dnešní době jsou. Ale tři roky trvalo vypořádání jednotlivých kousků tohohle pozemku. Takže to byl ten paradox. Jo. 2 měsíce montování technologie, 7 měsíců skelet a vnitřek budovy, ale 3 měsíce majetkový vypořádání. Jo. Chcete prostě něco koupit, zjistíte, že je to vlastní tolik a tolik majitelů, ty všichni mají tolik a tolik dětí, chtějí tolik a tolik milionů a víme, jak to je, prostě to samozřejmě nedává potom smysl. Takže zaplať pámu, po těch třech letech se to dalo do pohybu a v podstatě ten sen se zmotnil v tu skutečnost, který týku sedíme. Skutečnost je krásná a já se vrátím k těm číslům, který si lehonce zmínil. Mám takový dotaz, mě by zajímalo, v posledních měsících jako cítíme, že to roste nahoru, že ne, že ta doba se nevrátí, ale že teďka je taková horší. A jak ty vnímáš to, že některé pivovary, nebo možná jsi o tom ani neslyšel, ale osobně, jaký máte vy přístup jako Liberta s tomu, že teďka kupujete slad od někoho a najednou by vám někdo nabídl ten slad o dvě kačky, dejme tomu, za výhodnější cenu, na kilu nebo prostě na tuně. Jako má smysl se hnedka kvůli tady tomu přiklání k jinému dodavateli, který neje špatný nebo dobrý obecně. Má smysl měnit hnedka dodavatele? Ať je to slád, chmel, cokoliv. To, že jsme mluvili o Slávkovi, že musíme nějaké zkušenosti, o těch lidech, o tom ekonomickém zázemí, to je jedna věc. Ale co je důležitý, je ten řetězec těch návazných dodavatelů, ověřených dodavatelů. V podstatě to jsou lidi, kdy já hodně cílím na ty osobní vazby. To znamená pro mě strašně důležitý, jak ten člověk se mnou spolupracuje. Mám tady prostě dodavatele, který znám 30 let. Mám tady dodavatele, který ho znám třeba 12 let. V životě jsme spolu neměli nikdy žádný problém. Nikdy s ním nebyl žádný renonc, když jsem potřeboval opravdu třeba nějaký extra chmel, který on neměl, tak ho prostě sehnal a pomohl mi. A bylo by úplně nefér tyhle ty vazby kvůli pár korunám vlastně zpřetrhat. Strašně
Myslím si, že je hodně důležitý právě zachování té kvality, právě i z hlediska mimo jiné těch dodavatelsko-odběratelských vztahů. A to si myslím, že není klišé, to prostě takhle je. Prostě jsem zvyklý a on za to nemůže, že musí zdražit, protože samozřejmě nějaká situace. My samozřejmě ty ceny se snažíme nějakým způsobem držet, ale je to taky pro nás neúnosný, takže nevím úplně v jakém horizontu, ale budeme samozřejmě muset reagovat na to zvýšení. Ale pro mě, co se týká jakoby těch vztahů, tak koruna dvě nehrají roli. Pro nás je důležitý ten vztah a to si myslím, že to se buduje právě ty léta. A teprve až potom se láme ten chleba, kdy to opravdu ten vztah je jako vztah, jako kamarádský, přátelský, anebo je to ten biznis. V tom pivovarství, nebo v mém případě, je to malinko jinak. Pro mě je důležitá ta osobní vazba a i přesto, že ty dodavatelé vědí, že musí zdražit, tak mi nějakým způsobem jdou na ruku právě v těch službách, v tom, co je pro mě, že samozřejmě víte, jak to je, potřebuji vařit, nemám to. Takže když mi trhne ten spaty a pomůže mi, prostě, když jsem pro něho ten pán, že on to tak bere, ten dodavatel, tak by to bylo strašně neseriózní a bylo by to hrozně nefér. Samozřejmě, ceny jsou důležitý, o tom se vůbec nebavíme. Ale pokud se jedná o třeba i 100 koruny na chmelu, což v našem objemu taky hrál nějakou roli, pořád si držíme to, že když někým spolupracujeme, tak se snažíme opravdu ty vztahy mít pevný a navzájem se vycházet vstříc. Takže samozřejmě někdy, když můžeme se navzájem domlouvat, můžeme si navzájem jít, můžeme si o tom promluvit, ale rozhodně to není tak, že bychom ani nic neřekli a šli nikam jinam. To takhle nejde dělat, protože pro mě jsou tyhle ty vztahy strašně důležitý právě a je to ten kontext v té kvalitě toho piva, protože jsem prostě na ně zvyklý, oni jsou zvyklí na mě, vědí, jakou máme platební morálku, nikdo neřeší prostě nějaký delší splatnosti, protože přesně přijde faktura, zaplatíme od toho. Takže on mi zase třeba nabídne, hele Bobe, podívej, tady mám tohle, týhle suroviny mám tolik a tolik, už víc nebude, chceš to, nechceš to, protože aby ti to nechybělo. Takže to je pro mě ten support, který já strašně potřebuji, protože samozřejmě vlády zase neví úplně všechno. A nemůžeme vidět, jaký jsou drby na trhu, tak úplně, jakože hned, nevíme to hned. Samozřejmě se to dozvíme, že jo? Ale nevíme, jakože momentálně je tato situace. Bobe, mám 50 kg, tady toho chmela víc, toho už prostě nebude, až bude další až za 2 měsíce. Chceš to, nechceš to. To je pro mě strašná pomoc právě v té práci. A to je to, že si ten člověk, jakože já, vybírám k sobě ty lidi, a aby jsme mohli udělat pro nás to dokonalý pivo. Trošku na kous, jak moc je pro současné pivovarnictví, pro kvalitu piva, pro ten výsledek důležitý, aby ta firma měla dost peněz na financování té výroby, těch zaměstnanců, té technologie? Dá se to dělat bez toho? Dá se to dělat tak, že mám prostě nějaký stovky tisíc, malý miliony a horko těžko to nějak zvládám a můžu mít dobrý pivo, můžu mít dobrý spokojený zaměstnance i přesto? Já nechci jmenovat, ale ve vašem pořadu byli dva úžasní pánové, kteří i s těma pár milionama dělají kvalitní pivo. Takže ono to lze. Teď jde o to, jestli to člověk ustane, jestli má člověk nějaké možnosti. Záleží samozřejmě na tom, kde podniká. Samozřejmě jiný podnikání je v Praze, Plzni, Budějovicích, Brně. Takže samozřejmě ty možnosti jsou taky někde jinde. Takže ono... Takhle, já jsem se naučil jednu věc, ono to vždycky není o penězích. Ono je to o tom štěstí na ty lidi, na nějakou tu možnost to někde mít, to znamená, jestli koupím nějakou nemovitost, do které promítnu ten pivovar, nebo jestli už v ní byl, nebo podobně. Je to o náhodě, o štěstí, bohužel. A jestli má v úzovkách pár korunama, můžu udělat velký divadlo. Jo? A nebo taky ne. A nebo taky můžu mít hodně peněz. Postavím si nádherný pivovar a pak neseženou ty správní lidi kolem sebe a neseženou ty dodavatele, protože ty dodavatele mají taky jenom omezené možnosti. Jo, ono toho sladu taky moc není. Toho chmele ještě jakž takž záleží. Ale toho sladu vlastně jakoby moc není a spoustu
jakoby lidí, kteří třeba vůbec v branži pivovarský nedělají. Jenom mají tu možnost a chtějí tu prestiž a chtějí vlastně ten pivovar. Tak potom narazí na tu věc, že vlastně si k sobě seženou někoho, kdo jim jako to pivo uvaří, ale vlastně oni neseženou ten slad, oni neseženou ty suroviny vlastně na tu výrobu. To je pro mě strašně frustrující, protože oni nejsou zvyklí, že něco není, nebo ne, není pro mě odpověď. Takový ty arrogantní fráze, které já jakoby nemám rád. Takže to je právě to, že to ještě neznamená. Takže že ten pivovar jako bude a že to pivo kvalitní bude. Nebo že respektive vůbec nějaký pivo bude. Tak. Jo, takže určitě je polovička úspěchu mít k sobě právě ty lidi a to už se o tom povídám po několikátý. A není to kliše, to prostě je 50% úspěchu. Dá se vařit dobrý pivo levně? A tím myslím za 6,90 v obchodě v lahve flašce. Přijde na to, co je dobrý. 12. Přijde na to, co pro toho člověka je to dobrý. Když to bude člověk, který opravdu chce pivo žít, jako má tu potřebu to pivo dát do sebe a ráno vstát a jet někam autem, jako se to většinou stává. Prostě ty kluci prostě přijdou z té práce utáhnej rovnou do hospody, tak tam dají těch 10 kousků a ráno potřebuje jakoby třeba řídit, tak se to dělá. Ale dobrý pivo myslím takový, který bude chutnat tobě. O kterým řekneš, jo, tohle bych si dal ještě jedno a pak ještě jedno. Tak dobrý pivo by bylo, kdyby ten pivor vyložen byl úplně jakoby můj, tak za ty peníze si to umím vychutnat. Hele, do tohle bych se asi nepouštěl. Na sedm strašně moc lidí. No, hele, já prostě poctivý český rožák za 6,90 prostě není. Dobře. Můj názor. Za mě to není jenom štěstí, ale jsi i připravený, jsi pamětník a jsi kolem sebe vlastně obklopen lidma, který pivu rozumí. Do tady toho projektu jste šli jako hlavy mazané. Jste věděli zhruba, co chcete, jak by to mělo být. A jsou tady pivovary a další rostou, kdy si někdo řekne, těm to jde, já chci taky takový pivovar. A ten člověk s tím nemá, má jenom záměr, má myšlenku, ale nemá s tím žádné zkušenosti. Přijde projektant, firma, postaví mu pivovar a ten dotyčný člověk, řekněme mu investor, jo, a řekne, hele, jako chlapi, vy to nemáte hotový za 8 hodin. Proč tadyhle máte ty stroje, to je zbytečný, to tadyhle ušetříme. Když by ses na to takhle jako měl podívat jako sladařský kmet, tak kdyby si měl lidem, i nejenom jakože budoucím, ale i těm, kteří dneska se snaží na tom, na té práci ušetřit a hlavně do toho moc investovat, že jenom ať to vydělává, říct jako jo, ne, je to cesta, není to cesta, jak to vidíš ty? Je hodně podnikatelů, kteří nějakým způsobem uvažují takto. A mají už dorostlejší děti a snaží se je třeba dát jakoby na pivovarskou školu nebo nějakou akademii pivovarskou, aby jenom třeba nasáhli ty informace, nasáhli vlastně tu atmosféru. Takže mně se třeba líbí na tom to, že je spousta takových lidí, kteří uvažují, že ač třeba jsou nepolíbení vlastně pivovarským řemeslem, tak se jim to jako líbí. No, ta práce je strašně líbivá. Mně se jako kolikrát se mi stalo, že tady sedím u nás tady v naší hospůdce a prostě ty lidi mě vidějí sedět a říkají, hele, zase nic neděláš. Ale oni nevidí, že přijdu ve 4 ráno do práce. Každý vidí jenom ten výsledek. Ten investor vidí taky jenom ten výsledek, ale nevidí tu trastiplnou cestu od toho začátku. Vidí jenom ten konec, vidí ten finál. Jo? A tohle to je strašně líbivý. Ale to je jenom ta třešníka na dortu. Jo? Ta každodenní práce, ten drill, nemám rád slovo rutina, myslím tím, jenom abyste mě dobře pochopili, přijdu prostě ráno, rozsvítím, pustím vyvíječ páry, napustím si, budu na vystírku, celý den člověk je v nějakém tom režimu, v tom cyklu, do toho řešíte ještě spoustu jiných věcí, to ten majitel nikdy nevidí. A vlastně si tu představuje moc jednoduše. A člověk, který jako vyloženě jako tomu nerozumí, nebo nemá nějakou potupu vůbec o tom, jak to funguje, tak samozřejmě pro něj se i věci, které ten sládek potřebuje, můžou zdát zbytečný. Proč tady ten člověk teď takhle stojí, proč tady to se stává, bohužel. Je to na tom sládkovi, jak si to vlastně vyargumentuje.
podívej se, je to tak a tak, ten člověk tady stojí proto a proto, tohleto zařízení potřebujeme proto, abychom zvýšili nějakou produkci, aby se nám vracely peníze, které se do toho vložil a podobně. Je to taková širší škála. A proto vždycky je dobrý, když prostě právě se s tím majitelem úplně od začátku ten sládek řekne a řekne, sedne a řekne. Moje koncepce vlastně toho celého mýho působení je taková, že já mám na starosti výrobu, ty máš na starosti peníze, do výroby mi prosím tě nemluv, cokoliv budeš potřebovat, já ti vyargumentuju, neposílej to dál, lidi to nezajímá, lidi akorát tyhle ty slova demotivují, protože hned, když se něco ruší, tak samozřejmě všichni nastraží uši, jo? Nebo tohle to je zbytečný, takže samozřejmě tyhle ty věci by si vždycky měl vykomunikovat ten hlavní sládek. S tím majitelem nemělo by to jít vůbec do výroby a nějakým způsobem ten šéf té výroby, ten sládek, to vlastně by měl tomu člověku neznalýmu vysvětlit, proč to takhle je. Tam by nikdy nemělo dojít k tomu, že ten majitel přijde a řekne, tohle to je zbytečný, tam to je zbytečný, to takhle určitě to nefunguje a nemyslím si, že by to takhle bylo. To je možná jakoby teoretická, nebo že jsme v té teoretické rovině. Víceméně člověk, který do toho vloží peníze, má nějaký vztah k tomu pivu. A ač jako piják, anebo ho to třeba jako vložně zajímá. Ale vždycky je to o tom, aby ten sládek takového člověka, který tomu nerozumí, si to s ním vyříkal přímo, anebo ho zasvětil do třeba nějakého kurzu, to znamená, aby si ho vzal k sobě, aby kolik majitelů pivovaru se mnou šrotovalo, vystíralo, byl celý den vlastně, aby vůbec poznali to široký spektrum těch prací během toho varního dne. A on to není jenom varní den. Varní den je třešnička nortu. My to všechno vlastně musíme připravit. Jo? Musíme nejdřív nastáčet sudy, umýt tank, jo? Připravit si to. A pak samozřejmě tyhle ty věci okolo. Jo? To znamená od toho šrotování až po ten chmelovár. A samozřejmě to nějaký čas, v závislosti na tom, který druh piva se vaří, a musíme většinou i vysvětlit, když vaříme nějaký opravdu extra speciály, proč to zrovna děláme na dvakrát a podobně. Takže my jsme tady spíš víceméně od toho, aby jsme toho majitele, který to, on za to nemůže, že to nezná. On má ty možnosti, má ten pivovar, budeme počít čistě hypoteticky, už stojí pivo na zelený, nebo zrekonstruovaný, to nevadí, nebo nějaký braufinu, to nevadí. A vždycky je o té komunikaci. Jakmile ta komunikace vázne, tak to potom začne skřípat a samozřejmě už to nerezonuje ven jako tou pozitivní náladou. A stalo se ti někdy, nejenom v profesi, ale v osobním životě, že si takhle se zbavil s lidma v hospodě, ti říkají, hele, ty tady zase sedíš, nic neděláš, a nebo Bobe, to nemůže být tak těžký to uvařit. Když jsi mi pak řekl, hele, víš co, tak pojď se mnou na týden do pivovaru a zkus si to. A vím, že jsi mluvil samozřejmě o nějakém ošrotování, ale byly takový jako případy, neměl jsi někdy nějakou slinu na jazyku? Já jsem jim úplně přímo neřekl, aby si to šli zkusit se mnou, protože to bylo každou chvíli. To znamená, že vlastně bys mohl otevřít pro ně ty jednodenní kurzy piva. My máme samozřejmě jako den se sládkem, to je vždycky taková příjemná věc, na kterou se těším. Že pro mě to jsou lidi, kteří mi jako za to platí, nebo nám za to platí, ne mě. Prostě asi neříkali lidi, že ty vole, ten na tom režuje. Prostě je to naše taková jako služba. Víceméně za tu službu dáváme ještě víc, než bychom museli. Snažíme se, aby ten člověk si to opravdu žil. A vlastně, když je někdo náš akcionář, tak si ještě odveze dvě bečky piva. Takže to si myslím, že to je jako vždycky úplně naprosto příjemný den, protože za A něco ty lidi dostanou nějakou zkušenost, kterou si nikdy nevyzkoušeli, který toužili, nebo to dostali jako dárek, jako bezva nápad. A pro mě je to vždycky jako příjemné setkání s lidmi, kterými bych se potkal tady v hospodě nebo vůbec. A ten den je vždycky takový strašně příjemný. Ale abych řekl štamgastovi, který mě vidí, to by zavánělo trošku drzostí a to bych si nedovolil. Ale oni si třeba taky nedovolí říct, to většinou to jenom říkají ty, který mě znají, který se mě dobírají. Jo? No jo, to se zase předřelo dneska. A to většinou říkají ty lidi, který mě znají perfektně. Jo? Ale kdo přijde vyloženě zvenku, to většinou, já si dovolím říct, že to snad nikdo, by to nikdo neřekl. Ty jsi to trochu nakous s tím, nechceme na tom rejžovat. Dá se na pivu zbohatnout? Nemyslím vydělat peníze, myslím jako fakt zbohatnout. Když budeš dělat dobrý pivo,
Může se z tebe stát milionář díky tomu pivu? No, já si myslím, že určitě. Já si myslím, že už tady pár máme, kteří si tohle zasloužili, kteří si to odmakali od nuly, lidi, kteří prostě tomu věnovali, třeba i rodinu, protože prostě co si budeme povídat, jakmile jednou uvaříme pivo, tak už jsme pořád otrokem toho piva. Jo, to znamená, můžeš postavit prostě pivovar, ale od té první várky jsi jak pes u boudy přivázaný. A pokud to opravdu chceš dělat dobře, tak to ani nejde těch hodin, to ti nikdo nezaplatí. To musíš cítit, to musíš dělat srdcem. Jo, ty peníze jsou jako příjemný, ale jsou na druhém místě. Pokud to vyloženě někdo dělá pro peníze, tak to ty lidi stejně poznají. Jo, jakmile ty lidi vidí, že jsi otevřený, že jsi vstřícný, vřelý, že ochotný, nemáš problém jim říct třeba i nějaké tajemství, že to lidi jsou potom mladší, já to občas čtu někde, že něco jsem řekl, tak občas říkám, Ježíš Marian, to jsem zase něco řekl, ale víceméně vždycky to je jakoby v tom dobrým slova smyslu samozřejmě, protože tohleto řemeslo se prostě nedá dělat pro peníze, ale je to ta příjemná odměna. Je to příjemný si po té práci sednout jako do příjemného auta, jet domů, kde máš nějaký zázemí, ale stejně ti to pořád táhne do té práce, protože bez toho to prostě nejde. Jo, takže jestli někdo závidí, nebo nebavili jsme se o tom, že závidí, ale jestliže jsme se bavili o tom zbohatnutí, tak je to tý každodenní píly, je to o tom štěstí, jak jsme se o tom bavili, a je to hlavně o tom, o těch možnostech. Jo, tak to znamená, ty kontakty samozřejmě obchodní se budou řady let, jo, mý předřečníci samozřejmě taky na to museli pracovat. I v tom pořadu jste to prostě slyšeli sami, že prostě to je o tom si rozdělit tu práci a je to o tom vlastně o těch kontaktech a ty se budou řady let, jo. Takže si myslím, že určitě jsou mezi náma milionáři, ale myslím si, že si to většina z nich prostě zaslouží, protože to není zadarmo, jo. To není nějaká spekulace, to není šoupání krabic v e-shopu, to je opravdová práce. Dokázal bys říct třeba nějakou zkušenost s konkrétním zaměstnancem, nemyslím, abys jmenoval, ale s někým, s kým zpracoval, nebo kdo byl tvůj zaměstnanec ve výrobě, kdo byl fakt úplně mimo, úplný nemehlo a ty každý den chodil a takhle se chytal za hlavu, jako co zase vyvedl, proč to dělá a nebyl schopný s tím nic dělat. V párech je, no. A jsou dobrými sládky v jiných pivovarech. Ale nemyslím si, že by to byla samozřejmě moje zásluha. Já jako moje učební metody taky nejsou úplně někdy košer, nicméně to vždycky směřuju na to, na ten drill, jo, každodenní, tak, aby se to ten člověk opravdu naučil. Takže si troufnu říct, že mám dva pivovary, ve kterých ty dva kluci jsou, ale z nichž ten jeden je ten úplně kluk z kopce, já říkám, kdy já právě nevím, jestli můžu jmenovat, ale vlastně můžu, je to sládek pivovaru Jungberg, je to prostě kluk, který dělal v lékaře, jo, že jsem dělal vlastně pivovaru Hendrich, tak to je přímo na kopci na Bubákově. A to je byl kluk, kterýho jsem si prostě stáhnul k sobě a vlastně ty začátky s ním nebyly úplně jednoduchý, ale on dělal úplně něco jiného, byl strojník, že? Nebo je strojník pořád, to se nezapomíná, ale za ty 4 roky udělal kus práce, obrovský kus práce. A vlastně Radim Šafařík je pro mě typ člověka, který je totální, na začátku byl totální loser. Na všechno kašlal, jo, vždycky, no jo, Rubiku, jasný, jo, mávnou rukou a dělal se to po svým. Říkám, hele, takhle to nejde. Za ty 4 roky se z něho jako opravdu vykupil jako plnohodnotný sládek. Jak nemám rád to slovo vrchní, tak to je prostě člověk, který opravdu umí víc lidi, může víc lidi, protože prostě tu práci zná. A i když je to taková jakoby kratší doba, než kterou jsem ušel já, tak pořád to nic nemění na tom, že ten klub má jakoby ty nejlepší návyky a má i výborný piva. Takže jakoby nemyslím si, že by to byla moje zásluha, protože taky ten člověk musí chtít, že jo. Kdyby nechtěl, tak bude loser food. Ale je to jako kvalitní, plnohodnotný sládek ze všem všudy a to se mi jako líbí, že jako dělá takhle krásný piva. Že to si všichni zasloužíme. Co je teda předpokladem, aby se mohl stát dobrým sládkem? Tam je strašně důležité to chtít. Tam je úplně jedno, co kdo dělal, nebo jaký má možnosti. Prostě chceš to dělat, chci to dělat, ze všem všudy, jo. Přijdu v 5 ráno, přijde v 5 ráno, dělá opravdu to, co mu řekneš, a není to úplně lehká práce, i když
Před těma 30 lety to bylo mnohem horší, když dali na sudárnu a tam byly ty tupláky 150 kilový a házal jsem ty hliníky prostě na tu starou myčku, občas tam vystříknul někde louh, tamhle ušlapá hra, tady na to si vůbec dávej pozor, tady tohleto, jo, to už dávno není samozřejmě. Zaplať pámu za to a je to úžasný v tom, že to je ta právě to je ta doba, jo, všechno se zdokonaluje, zlepšuje, nějakým způsobem vyvíjí, jo. Ty celý dokonický tanky se taky musel nějakým způsobem vyvinout. A taky to je tím, že vlastně to byl ten drill od začátku. Dřevěný sudy. Žádná radost. Ono to hezky vypadá. Starat se o to je strašná práce. Ale taky zase dříve byly jiné nároky na stabilitu piva. Že? Jako, tam prostě 3 dny byla trvanlivost piva. Že? Podívejte si, kolik máme dneska. A to je právě díky tomu, že se vyvíjí ta technologie. Že? Technologicky jdeme dopředu. Zlepšujeme sanitaci, zlepšujeme samozřejmě i různý procesy během té výroby, že jo? Máme lepší scezování a podobně, takže to je jedno z věcí a to je na další pořád, ale na tom se mi to líbí, že vlastně se to vyvíjí a tomu přispívají tyhle ty lidi, kteří prostě chtějí prostě a to je to si myslím nejdůležitější, jo? Chtít a mít ten cit. A ten možná ani mít nemusíš, ten možná ten člověk ho jakoby získá, že ho do něho dostaneš, jo, ale musí chtít, tak. To je se vším. Bobe, kdybys byl pivo, jaký bys byl pivo? Kde bychom tě našli? Byl bys na výčepu, v pivotéce, v nějaké restauraci? No, abych byl asi na výčepu. A jaký bys byl druh piva? Já bych chtěl být 12 třídmutová, jednoznačně, kterou děláme a to bylo taky hodně zajímavý, že to bylo pivo, které jsme jenom zkoušeli a mělo takový ohlas, že to je vlastně první pivo, kde jsem opravdu zkusil třídmutovou 12 a u toho jsme vlastně zůstali a vlastně člověk vidí, kolik té práce je, tak si právě s chutí na to výčepu dá. Takže asi tak. Bobe, je něco, co bys chtěl říct našim divákům závěrem? No tak máme ještě další hodinku, nebo? já jsem moc rád, že to. Já jenom doufám, že jsem nikoho nenudil. Všechny vlastně myšlenky, které jsem tady řekl, myslím opravdu vážně. Chtěl bych, aby přes ten pořad na tom diváka šla ta pozitivní atmosféra v tom dobrém slova smyslu samozřejmě. Že nám jde opravdu všemu stejnou věc, myslím, o kvalitní pivo, o to, aby jsme dělali různorodý piva, aby a to prostě lidi bavilo, protože nic hezčího na světě prostě není než dobrý pivo. A vždycky je dobrý být v nějaký dobrý společnosti a já jsem rád, že jste mě pozvali a že jsem tady s váma mohl nějakou dobu strávit a snad jsem diváky nenudil. To je asi tak všechno. Robert Franěk, pivovar Libertas, David Janda, Honza Grmela a osobnosti piva. Přátelé, my děkujeme za sledování tohoto dílu a zveme vás ke sledování dalších dílů. Máme toho už celkem hodně natočeno a ještě nás toho hodně čeká. A vás taky. Já vás poprosím, abyste sdíleli videa, posílali Robertovi přes nás informace, třeba se dáte do přátel na Facebooku, ještě tam má zhruba 4600 volných míst. Bude určitě připravený a samozřejmě jsme připraveni vám prodávat náš merch, který nemáme. Budeme rádi za to, že nám ho pomůžete vytvořit, abychom to dál posunuli. Díky. Můžete vám ho třeba vyrobit a prodávat za nás a pak nám jenom poslat peníze, to by celkem šlo. Jo, to je dobrý. Bobe, moc děkujeme za rozhovor a přejeme vám, ať se vám daří. Libertasu. Nejbůh štěstí. Já mám kamaráda, on je homeless. A jsem mu založil jeho kanál facebookovej a je to Vašek Papers. Jo, myslím si, že na pivním bizáru je to velká hvězda. Jo. A on přesně, jako jsem tam podložil 4 lahváče a to jsme naaranžovali. Ale předtím to následovalo to, říkám Vašku, jaký si vezmeš pivo? Automaticky, po tom bráníku, automaticky. Jo. A jako vůbec ho nezajímal tadyhle Pernštejn, jo, Pardubickej, nebo prostě z Náchoda Primátor, vůbec. Bráník, ty vole. Až přijdeš k němu, tak tam těch petek může mít tak 2000, takhle, vole. A jako je to homeless prostě v tom baráku bydlí, jo, jako, ale dobrý, já ho mám rád, to zase jako, aby neznělo nějak jako dehonestující. A tak to je hezky, že homeless a bydlí v baráku. No. Cením. To by bylo nejiný vyprávění a od toho tady dneska nejsme. To, aby jsem pak mohli s ním udělat pořád, ty vole. Už tam běhají myši po stole.
Bobe, mě by zajímalo, když seš vrchní sládek a jestli umíš pracovat s tím krásným výčepem, co je za tebou tamhle na levé straně. Tak právě pro výčepáky s tím sládek jako by neměl, nebo nemá, nebo... Ne, já se ptám, jestli ty umíš. Já si trochu říct, že načepovat pivo pro sebe umím perfektně. Jestli je to pro toho zákazníka, já si možná radši dám pivo z tanku a tomu zákazníku dám z tanku. A klukům, protože správně se klukům vůbec za kliky líst nemá, vůbec to je prostě zakázané místo. Vždycky, nebo co mi aspoň tady učil Roman Martiňák, tak samozřejmě. Ale Bobe, tohle je jejich pracovní prostor, ty máš ten svůj, když něco chceš, tak běž předníček. Takže vlastně já za kliky jdu jenom občas a když třeba si chci jenom nějaký pivo ochutnat, jenom zhodnotit, senzoricky si všechno OK. Občas se prostě stane, že ty piva občas pění a já se vlastně až tady, nebo tady, to mám pod tou přímou kontrolu, že přesně vím, která ta šarže to je. Takže si to jdu načepovat, ale to je většinou v momentě, kdy hospoda je zavřená. Ale nedovolil bych si klukům jít dozadu, to ne.